přemýšlím, když bych zvolal Christos Vaskies, tak co se mi ozve zpátky, jestli... Dána, Vierno Vaskies. Správně. Skutku Vaskies. Tak, dávno a věrno Vaskies. Aby vás chtěl každopádně všechny pozdravit a přivítat slovem ze zjevení z první kapitoly. Je to závěr 17. verša 18. verš. Neboj se, já jsem první i poslední, ten živý. Byl jsem mrtev a hle, jsem živ na věky věku. Mám klíče od smrti i hrobu. To jsou slova vzkříšeného pána, když se zjevil Janovi na ostrově Patmos. A můžeme si je stáhnout na nás, na naši životní situaci i pro dnešní den. A můžeme povstát a poprosíme si požehnání. Pane Ježíši, děkuju za to, že ty jsi vstal z mrtvých. Děkuju za to, že si to smíme připomínat. Že tu smíme stát jako ti, kteří tě hledají. Ti, kteří se chcou s tebou tady potkat. A prosím, Pane, o tu milost, abychom mohli okusit dnešního dne něco z tvé dobroty. Něco z tvé nádhery, do které ty nás chceš pozvat. Něco z toho, co ty jsi vykonal na kříži, něco z toho, co se stalo nedělního velikonočního rána. Moc prosím, Pane, dej nám okusit něco z tvé moci. Děkuju za to, že si smíme připomínat tvou lásku k nám, tvé vítězství, že to smíme slavit s celou tvou církví, která se dnes setkává po celé země tváři k tomu, aby tě hledala a očekávala na tebe. A prosím, Pane, dej se poznat tam, kde není pokoj a mír. Dej se poznat tam jako ten, který působíš pokoj, ten, který vítězíš. Jako ten, který přinášíš naději na místa, kde není naděje. A děkuju, Pane, za to, že smíme k tobě takto přicházet. Jako k tomu, který nás zná, který nám rozumí, který se s námi chce setkat. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Naši chvíli jsou
zveš do své přítomnosti, že se můžeme s ní těšit. Že do ní díky Pánu Ježíši Kristu, díky vzkříšení můžeme vstupovat s odvahou, s pokornou odvahou Pana, kdy smíme být u tvého trůnu. A moc, Pane, prosím, abychom se mohli s tebou setkat i teď v tom slově, kterým se budeme zaobírat. A prosím, Pane, aby se ti líbila slova mých ktů a stejně se ti líbilo i přemýšlení mého srdce. Dej tu milost, Pane. Ve tvé jménu, ke tvé slávě. Amen. Amen. Zažili jste někdy déjà vu? Takovou tu chvíli, kdy člověk z ničeho nic má intenzivní pocit, že už to, co zažívá, znovu zažil. Že už to někdy bylo. Že to prostě slyšel, viděl. Znáte to? Někdy to může být fajn, ale někdy to prostě může být noční můra. Protože se třeba můžete prostě ocitnout v situaci, kdy víte, že se vám to rozhodnutí nepovedlo. Že jste to prostě udělali jinak. Najednou zjistíte, že vás někdo pozve do něčeho, kdy máte něco udělat a řekne vám, hele, zkus to jinak, a ono to fungovalo. A bylo to proti vaší představě, proti tomu, jak by to mělo být. A možná byste se v tu chvíli nejraději před tím člověkem schovali, tak jak se Adam schoval v zahradě před Hospodinem. Když to ukazuje na něco, co jste nezvládli. Na něco, co se vám nepovedlo. A to selhání se tady vynořuje znovu. Jde jen znovu vstoupit do té situace. A zkusit s tím něco udělat. Zkusit to udělat jinak. A to je možná přesně to, co se stalo apoštolu Petrovi, když se po třetí spolu s dalšími učeníky setkal se vzkříšeným. To odpovídá té situaci, kterou máme zapsáno v Janově v 21. kapitole od 1. do 14. verše. A pojďme si ten příběh znovu spolu přečíst
a na chvíli se umí zastavit. Potom se Ježíš opět zjevil učedníkům u jezera Tiberiacká. Stalo se to takto. Byli spolu Šimon Petr, Tomáš, jinak Didymos, Natanael z Kány Galilejské, synové Zebedeovi a ještě dva z jeho učedníků. Šimon Petr jim řekl, jdu lovit ryby. Odpověděli mu, i my půjdeme s tebou. Šli a vstoupili na loď. Té noci však nic neulovili. Když začalo svítat, stál Ježíš na břehu. Ale učedníci nevěděli, že je to on. Ježíš jim řekl, děti, nemáte něco k jídlu? Odpověděli, nemáme. Řekl jim, hoďte síť na pravou stranu lodi, tam ryby najdete. Hodili síť a nemohli ani utáhnout pro množství ryb. Onen učedník, kterého Ježíš miloval, řekl Petrovi, to je pán. Jakmile Šimon Petr uslyšel, že je to pán, přehodil si plášť, protože byl svlečen a brodil se k němu vodou. Ostatní učedníci přijeli na lodi, nebyli daleko od břehu, jen asi 200 loket a táhli za sebou síť s rybami. To je asi 100 metrů. Když vstoupili na břeh, spatřili ohniště a na něm rybu a chléb. Ježíš jim řekl, přineste několik ryb z toho, co jste nalovili. Šimon Petr šel a vytáhl na břeh síť plnou velkých ryb. Bylo jich 153. Ač jich bylo tolik, síť se neprotrhla. Ježíš jim řekl, pojďte jíst. A nikdo z učedníků se ho neodvážil zeptat, kdo jsi. Věděli, že je to pán. Ježíš šel, vzal chléb a dával jim stejně i rybu. To se již po třetí zjevil učedníkům po svém vzkříšení. Co se tu děje? Učedníci se po třetí setkávají se vzkříšeným. Jak čteme ve třetím verši. Mají za sebou už situaci, kdy prostě se s ním potkali, ví, že je vzkříšen. Byli podle jiných textů evangelijních poslání do Galileje, že se tam s ním potkají. A zároveň mají za sebou už i podle Jana ta 300, nebo dvě, respektive tak, když budeme počítat Marii, tak tři setkání, kdy zažili to, že Pán Ježíš je živý. Že přichází zavřenými dveřmi, že je posíla, že na ně dechl, aby přijali Ducha Svatého. Zažili tu situaci, že se tam objevil i tomu nevěřícímu Tomášovi a řekl mu, ať vloží ruku do jeho rány, ať se ho dotkne. A Tomáš vyznává, můj pán, můj Bůh. Možná už mají nějaké věci srovnané, nebo aspoň o nich přemýšlí. Mají tu situaci, kdy vědí, že Ježíš přichází. A není to pro ně teda vyloženě nějakou novinkou. A možná i my, nebo většina z nás, tak jak tu sedíme, jsme lidmi, kteří nějaké podobě zažili Velikonoce. Zažili jsme setkání s živým Bohem. Zažili jsme to, že Pán Bůh k nám promluvil. Že se ukázal jako ten, který má co říct do naší situace, do našeho života. Že je na místě mít tuto zkušenost. A jestliže ne, tak Bůh tě do ní zve. Jestliže ho poprosíš a poslyšej, on si ti dá poznat, zkus to. Ale pojďme zpátky do toho příběhu. Petr tady zažívá svůj noční rybolov a je to pro něj zkušenost, která se opakuje. Jeho výrazné první setkání s Ježíšem, tak jak ho popisuje evangelista Lukáš 5. kapitole, tak je popsáno tím způsobem, že lovili celou noc a nic neulovili. Dojeli na břeh, tam na břehu vyučuje Ježíš, požádá ho, aby ho vzal do lodi. Petr to minimálně ze slušnosti udělá. Ježíš káže z loďky a na konci mu řekne, hoď síť do vody. Petr říká, my jsme nic neulovili.
A teď už je na to pozdě, už vyšlo slunce, prostě už je ráno, už ryby neberou. Udělá to a síť je plná. Petr na to reaguje vyznáním. Pane, odejdi ode mě, jsem hříšný člověk. Setkal se tam nějak, se v něm něco s tím spojilo, to, přece toto takto nemůže fungovat. Tady je někdo víc než nějaký potulný učitel, který vykládá něco o novém způsobu Božího království. Tady je živý Bůh. A to je něco, co zažívá ten Petr tady tu noc, ráno, znovu. Když vykladači přemýšlí nad tím, proč se oblíká, když skáče do vody, když to nemá smysl, když předtím je jenom v nějaké vederní rožce a pobíhá tam a chrání si ten zbytek šatu, aby ho se nenamočil, tak to někteří spojují právě s příběhem Adama v ráji, který, když si uvědomuje svůj hřích, tak se zakrývá před Hospodinem. Aby se skryl. A já nevím, jestli to tak je, míněno opravdu, ale stojí za to nad tím přemýšlet. Co to ten Petr dělá? Když už se s Kristem i se vzkříšeným Kristem setkal. A najednou tu stojí v té situaci a říká, nebo jedná, jako kdyby se chtěl před ním ukrýt. Ale nedá mu to. A kdybychom četli tu kapitolu dál, tak zjistíme, že Pán Ježíš s ním probírá jeho povolání. Znovu ho zve k tomu, aby mu sloužil. Obnovuje to. Ale i ti učedníci tu zažívají určité déjà vu. Zažívají tu určitý pohled zpátky, nějaký flashback. Vždyť oni zažili to, že Pán Ježíš je nasytil chlebem a rybou, když je rozmnožil také někde na břehu Galilejského jezera. On je hostí. Ne, on je. On má už tu rybu tam nachystanou na tom ohýnku. Jen je pozve, aby nějaké další přidali z toho, co jim dál chytit. Má pro ně pokrm, hostí je. A oni si toho nějakým způsobem jsou vědomi, že všichni ví, je to Pán. Jsou těmi, kteří ví, že prostě ta situace má řešení a že tím řešením je Ježíš. Je to možná taková ta situace, kdy já mám strach, jak to celé dopadne, jak to bude dál. Ano, zažil jsem něco, vím něco, ale dopadne to dobře. A teď ti učedníci najednou tady vidí, že když budou, nebo nějak se setkají s Kristem, tak to dobře dopadne. Že to tam je. A že možná on se jim sám postaví do cesty. A že musí poznat to jeho volání. Že se musí nechat pozvat na tu cestu. A s jakým Ježíšem se tu učedníci setkávají? Setkávají se s Ježíšem, co čeká na břehu. Když jsem byl na pohřbu jedné staré sestry a kazatel kázal a četl právě tady ten verš, když začalo svítat, stál Ježíš na břehu. A říkal, že ta sestra ho prosila, aby kázala tady ten text. A že se spolu o něm často bavili. Že to byl text, nad kterým přemýšlí a který prožívá. Že svou budoucnost vnímá tak, že Ježíš stojí na břehu a že ji tam čeká. A že to není něco strašivého, že je to dobré.
že Ježíš čeká v té ranní mlze a mluví. Mluví o budoucnosti. Mluví o tom, že bude s ním. A tak stejně tady stál pro ty učedníky a čekal je a zastavil je. Pozval je každého nějakým způsobem do toho, co potřebovali. Toho Petra, aby se zastavil, ty ostatní, aby je nasytil. A tak zve i nás. Já mám co říct do tvé únavy, zmatku, do toho, jak se chceš orientovat v životě. Já mám za sebou sestoupení do pekla, mám za sebou prázdný hrob. Otec mě vzkřísil, zde stojím. Mám pro tebe čas a místo a mám pro tebe řešení. Zároveň je tu Ježíš, který má jiný úhel pohledu. Vždyť jim řekne a vede je k tomu, ať hodí síť na druhou stranu. Tehdejší lodě přijímaly kormidlo vpravo a sítě většinou házely vlevo. A Pán Ježíš jim to říká, hoďte tu síť vpravo. Udělejte to tak. Přináší jim jakoby jiný úhel pohledu. Ale je to úhel pohledu, který funguje. Možná je to až skoro komické. Je to trošku připomíná Jára Cimerman ležící, spící, kdy Jára Cimerman tam pochoduje a přichází a říká, milý Marko, ne, zkus to bez drátu. Potom tam potká Eiffela, ten tam se morduje s Eiffelovkou a on mu přijde a roztáhne mu ty nohy a říká, takhle to bude lepší. Pak tam potká Čechova a poradí mu, nepiš o dvou sestrách, tři budou lepší. A všechny ty rady jakoby fungovaly. A my taky potřebujeme se na věci podívat z druhé strany. Jinak. A co když je ten Ježíšův pohled? To, co my potřebujeme, abychom viděli z druhou stranu. Když to přesně tam dělá ten milovaný učeník, když šeptá tomu Petrovi, hele, napřehuje Pán. Bude to jinak. A Ježíš je tím Pánem. To slovo Pán, které se tu několikrát opakuje, ti učeníci o něm nemluví, hele, to je Ježíš. Hele, to je rabín, náš mistr. Schválně, to Jan používá to slovo Pán. Protože to slovo Pán bylo označení titulatura, prostě, která označuje někoho, kdo má moc. Bylo to slovo, které se tehdy používalo pro císaře a vládce. Je to slovo, které, když bychom to chtěli jako biblisté vzít do řeckého textu Starého zákona, tak tam najdeme, že jim ten řecký text překládá to slovo Hospodin. To Boží jméno, které označuje, kým Bůh je. A ti učeníci tu ví, že je s nimi někdo víc než normální člověk. Že je tu někdo, kdo má právo mluvit o jejich životech, kdo o nich rozhoduje. A ví, že tady ten někdo má pro ně řešení. A zároveň ví, že ten Ježíš od něj něco očekává, že to setkání s ním vede k něčemu dál. Že ten Ježíš tu po nich chce, aby mu důvěřovali navzdory své únavě. Pojďte síť na druhou stranu, na pravobok. Přitáhněte ty ryby sem, běžte, doneste je. Já? Ježíš, jsem prošel smrtí, zakusil jsem víc než ty a mám pro tebe řešení. Možná jsi utáhaný, možná se cítíš zničený životem, ale důvěřuj mi. Pojď, podíváme se na to z druhé strany. Čeká od nich ochotu nechat se vést.
Spolehni se na mne, na to, že to bude jinak. Já jsem to s tebou dělal celý život jinak. Já tady jednám s lidmi jiným způsobem, než tento svět doporučuje. Ale bude ti to fungovat. Ježíš je tu ten, který svým životem ukázal, jaké je řešení. A nás zve, abychom se nechali vést jeho příkladem. Protože když to uděláme, tak nás k tomu zmocní svým duchem. A třetí věc, co tu od nich očekává, je připravenost. Připravenost nechat si Ježíše promluvit do svých záležitostí. Protože oni mohli jen tak mu zamávat a říct ne, neulovili jsme nic, všechny nás to strašně štve, protože oni mu tam odpovídají jednoslovně. My tam v některých našich překladech máme, nemáme, jako jednodušší s tečkou, ale ono tam, kdybychom to vzali čistě jenom řecky, tak je tam ne. Ulovili jste něco? Ne. Prostě jednoduché ne utahaného, otráveného člověka, který má všeho dost. A přesto to prostě s ním zkusím. A je to pozvání pro nás. Pojď. Zkus mě. Hledej mě. Modli se ke mně. Čti mé slovo. Vidíš tam, jaký jsem. Možná je to i otázka po tom, jak my se modlíme a co čekáme v modlitbách. Co když se modlím za to, aby Pán Bůh vypudil služebníky, aby něco dělali, aby se šířilo Boží království, aby toto rostlo. Co když to poslouchá, říká, a neměl bys to udělat ty? Co když se za to modlíš právě, protože ti to Bůh dá na srdce a protože tebe k tomu pozval? Jsi ochoten a připraven se v tom posunout a změnit? Co víš, že to tvé hození sítě na druhou stranu, kdy se s ním máš potkat? Vzkříšený z toho počítá, je připraven zasáhnout do tvých situací. Zve nás tady v tom příběhu. Pojď hledat mé ježíšovské řešení a následuj. Zve nás k tomu, abychom důvěřovali jeho vedení. Když to uděláme, tak nakonec skončíme jako ti, kteří s ním budou jíst, budou pohoštěni chlebem, rybou, budou nasyceni. A v tom starověku, a myslím si, že to do značné míry platí i dodnes, nebylo nic víc, co mohlo člověka potěšit, ale znamenat pro něj přijetí tím druhým, než s ním jedl. A možná i pro nás, jako je to základní, jestli my spolu vytváříme společenství kolem stolu, tak budeme za chvíli slavit večeři Páně, takže je to pozvání k tomu, abychom byli spolu dohromady. A je to výsada. Výsada, kdy já jsem ten, který zažívá, Pán Ježíš mě přijal. On se mnou počítá. Jsme pozváni. Poslechneme to, necháme se jim provést, pohostit. Protože to vzkříšení je začátek cesty k té závěrečné hostině Beránkově. K té jsme, každý tady, tu jsme pozváni. Pojďme s ním po té cestě. Amen.
můžeme povstat k slovu požehnání. Ať v tobě roste odvaha žít tento život se všemi jeho rozpory, se všemi jeho nedokonalostmi. Ať jsi schopen bojovat i nechat už to být, zůstat i odejít, přijmout i postránit. Ať v tobě roste odvaha lásky plně přijímat, vnímat, spolehnout se na Boha a sdílet s nimi to, kým jsi a co máš. Ať ti Bůh žehná a spolu s tebou i všem, kteří k tobě patří, ať uprostřed tohoto nepochopitelného světa zakusíte bohatství života. A láska Boží, dár i účastenství Ducha Svatého, milost Pána Ježíše Krista, ať zůstává se všichni námi, nyní až i na věky. Amen. Amen.